Centrum Jana 23. v Hlinsku ve spolupráci s Azylovým domem pro těhotné ženy a matky v tísni v Hamrech pořádá sbírku trvanlivých potravin. Potraviny pomohou maminkám a dětem v tísni a také budou použity v předvánočním čase k pečení perníčků a dalších sladkých propagačních předmětů na podporu těchto maminek a dětí. Centrum Jana 23. v Hlinsku ve spolupráci s Azylovým domem pro těhotné ženy a matky v tísni v Hamrech pořádá sbírku trvanlivých potravin. Potraviny pomohou maminkám a dětem v tísni a také budou použity v předvánočním čase k pečení perníčků a dalších sladkých propagačních předmětů na podporu těchto maminek a dětí. Společná činnost a práce, jako je například pečení vánočního cukroví, upevňuje vztahy mezi dítětem a matkou. Tyto návyky si dítě předškolního věku zapamatuje do budoucna a na základě podobných dobrých zkušeností pak jednou může založit harmonickou rodinu. Také pro maminky může být tato spolupráce odrazovým můstkem při začleňování se do běžného života. Sbírka probíhá od 19. do 31. října v prostorách Azylového domu v Hamrech a v centru Jana 23. ve všední dny od 16 do 18 hodin. Z potravin maminky přivítají cukr, olej, mouku, trvanlivé nebo sušené mléko, koření a suroviny na pečení. Dále pak konzervy, polévky v sáčku, těstoviny a rýži. Pokud můžete a chcete přijít se svou troškou do mlýna, obyvatelé hamerského azylového domu vám budou vděční, děkuje jeho vedoucí Pavla Glogarová.